Audiolog 0. Toto je první ze záznamů vývoje falešné historie zbrojovky Glock. Los Angeleská policie vypsala dnes ráno požadavky na nový typ blástru. Zadavatel se chce zúčastnit výběrového řízení, ale není na trhu dostatečně dlouho. Naším úkolem bude toto změnit. Díky pádu sítě před 13 lety by to neměl být problém. Audiolog 1. Začínáme tvorbou bitmapových materiálů. Na standardní fotomontáž používáme program GIMP. Je třeba pamatovat na správné nastavení teploty barev jednotlivých částí montáže a na světelné zdroje. Naši kostyméři nenalezli jediný kus pokrývky hlavy zvaný bekovka. Bylo třeba ji dodat digitálně a s ní i stín, který vrhá. Pro uvěřitelnost jde o novinovou zprávu o zásahu německé policie. Druhý výstřižek je mladší. Reklama z doby korporátních válek po roce 2000. Audiolog 2. Dále je potřeba připravit vývojovou dokumentaci této pistole. Využili jsme program Inkscape a 3 postupy vektorizace. Pro podrobnou produkční verzi jsme zdokumentovali vektorizaci obtahem, a to včetně barevného návrhu. Automatický režim stvárňuje prvotní nákresy tuškou. Vektorizace překryvem pak vysoce kontrastní podobu pro rozdělení jednotlivých částí návrhu. Audiolog 3. Posledním článkem dokonalé fabulace je tvorba trojrozměrného modelu inspirovaného reálnou předlohou. Pro tento účel jsme zvolili program Blender. Práce v něm možná není jednoduchá, ale po přijetí jeho vnitřní filozofie je velmi efektivní. Jako předlohu jsme využili náš vektorizovaný objekt. Mezi hojně použité nástroje spadají například Expand, Bevel, Solidify, Loopcut nebo modifikátor Boolean. Výsledné rendry jsme provedli za použití dobové neonové palety. Důvěryhodnost stvrzujeme i montáží solidního obchodníka.